Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věcí, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Dobrý večer, děkuji za přivítání, je to milé. Chci se vás rovnou zeptat, kdo z vás nebyl na těch minulých dvou setkáních a je tu dnes poprvé? Přemýšlím, čím to asi tak je, že vás, kteří jste absolvovali od té první, že je zhruba polovina, že jste tady úplně noví. No, já jsem se domlouval s panem Skryou a tak to bylo celé naplánováno, že to bude mít nějakou logiku vývoje. Jo, ten trénink. Od těch základů až prostě po tu pokročilejší část. A moc se vám omlouvám, že nebudu moci dělat stejný začátek prostě po třetí. Jo? Hold, je to prostě tak. Ale na druhé straně se budu snažit to lehce přizpůsobit, abyste vy noví měli ten nájezd do té imaginace takový, aby to nebyl náraz, jo? Aby to bylo takové vplynutí, jo? Do té imaginace. Tak, velice stručně jenom pár úvodních slov k té imaginaci jako takové. V podstatě je to představivost a představivost dvou zdrojů. Buď si představujeme věci, které známe z reálného světa, to znamená, že taháme ty představy z paměti, a nebo je to představivost věcí, které nemají oporu v reálném světě a představujeme si něco, co by mohlo být. Jo? K čemu je to dobré? Jak tady vidíte, často od dětství nás pronásledují třeba nějaké bolestné události. Jo? Bolestné události ve smyslu nějakých traumat. Takže rozvádějící se rodiče, těžký úraz, autonehoda, posmívání dětí ostatních ve škole, nějaká citová zranění v pubertě nebo v nějakém tom prostě našem vývoji, to, že je někdo plachý a zranitelný, třeba introvert, hluboký introvert a tak dál, někdo zase maskuje tu svou zranitelnost takovou hranou extroverzí, takovým hodně otevřeným způsobem vůči ostatním lidem. Prostě všichni si nosíme nějaká svá bebinka, jo? A neradi to přiznáváme, že nějaká bebinka máme. Proto je moudré ta bebinka, která jsou obtěžující, to znamená bebinka, která by mohla zlobit náš vývoj, jo, rušit náš vývoj, tak s nějakým psychologem prostě rozebrat a uzavřít a vložit zpátky. Jo? To je ten smysl přeformátovávání vzpomínek. Jo? Prostě on v rozhovoru to s vámi otevře to téma, nějak se to vysvětlí, že ta věc se stala, jaký má důsledky, prostě on by vás, ten psycholog, měl s tím smířit, že to tak je, a uložit ve formě, která už neruší. Jo, vnímáte mě dobře? Uložit zpátky do paměti v takové nerušivé formě. To znamená, nelze mazat vzpomínky, protože to je nebezpečné, nelze mít díry v paměti, ale lze to přeformátovat tak, aby to nezlobilo a nerušilo. Aby to nebylo zdrojem nějakých flashbacků, nějakých záblesků, aby vás to nebudilo ze sna. Prostě najít tu formu, jak to přeformátovat.
Imaginace slouží k plánování budoucnosti. V podstatě kromě naší vůle můžete zapojit celý svět pudů, instinktů, emocí a té představivosti. Jo? Nestačí nám k řízení naší budoucnosti jenom vůle. Je zapotřebí přidat ty emoce. Emoce jsou obrovskou silnou složkou prostě našeho bytí. Dá se říci zjednodušeně, že člověk je primárně citová bytost, která také racionálně myslí. Je hrozně důležité si uvědomit, co říkám. Jo, my se někdy prstíme, jak jsme chytří po té stránce rozumu a volných procesů, ale to nejsilnější v nás jsou emoce. Jo, když je to vyvážené, když prostě ty emoce tak nějak se drží za ruku i toho rozumového procesu, pak je to fajn. Když s někým zase celou mají jenom emoce a nechává se unést příliš těmi emocemi, taky to není úplně dobrý. Zase když je člověk takový chladný kalkul bez emocí, taky to není dobrý. Prostě udělat si ze svého podvědomí, ze svých emocí a ze všeho, co to podvědomí obsahuje, udělat si svého kamaráda, svého přítele. Ono to jde. Ty knížky rozvojové, které o tom hovoří, tak nabádají vás, abyste tu další složku v sobě, protože naše osobnost je mnohovrstevnatá. Mnohovrstevnatá. Máme v sobě více složek osobnosti. A to, že já prohlásím, že se jmenuji Karel Červený a že je mi 59 let a že tady teďka před vámi stojím a budu vám povídat prostě o imaginaci, to je jenom jedna složka mé osobnosti. Jo, ty další jsou tam někde prostě poschovávané a tak někdy jste sami překvapeni, i já jsem někdy překvapen, jako odkud se ve mně něco bere. Jo, odkud se to bere. Taky vám prostě někdy vytanou myšlenky a nápady, nebo slyšíte nějaký hlas, nebo vám jde hlavou prostě nějaká myšlenka, nějaká message a vy se divíte, kde se to vzalo. Ano? Takže ty pudy, instinkty, emoce nám posílají do toho vědomí ledacos a my to musíme umět zpracovat, musíme umět se v tom vyznat a musíme umět to řídit. A proto je moudré naučit se relaxovat, uvolňovat, imaginovat a vyplňovat ten prostor těch špatných myšlenek těmi dobrými myšlenkami. To znamená cíleně se naučit vyplňovat prostor myšlenkový tím, co vás obohacuje, z čeho máte radost, co je pro vás příjemné, aby tam takzvaný skřítek Hugo, jak jsem minule vzpomínal takovou hlášku své kolegyně psycholožky, která říká, že prostě skřítek Hugo to je takový prevít, který vám stále nosí do hlavy negativní myšlenky. Obavy, pocity viny, křivdy. Jo? A teď vás nutí se v tom pořád patlat. Jo? Doslova patlat. Protože řekněte mi, když se patláte hodiny a hodiny s negativní myšlenkou, náladou, tak jste celý dopatlaní od toho. Nechci být tak jako ještě zabíhat dál. Jo? Tak ten život je potom takový neradostný, když se pořád patláte v nehezkých věcech. Patlejte se v hezkých věcech. A to je právě to rozhodnutí, to je to rozhodnutí na vás, že svou vůlí se rozhodnete na tohle myslet. Nebudu, protože to je nehezká patlanina, budu myslet na něco hezkého, čím se mohu zabývat. Je to o rozhodnutí, tam je ten rozum, tam je ta vůle. Jo? A vy se můžete rozhodnout, že budete šťastní. Jo? Decision overcomes any obstacles. Prostě rozhodnutí překonává jakékoliv překážky. Jakékoliv. Je to o rozhodnutí. Nejsme otroci svých emocí, nemůžeme říct, já za to nemůžu. Jo, to skřítek Hugo, on mi pořád našeptává. Tak tam postavte ochranku, postavte tam recepční. Jo. On bývá v převlecích strašně naléhavých myšlenek. Na to musíš myslet, protože to je teď důležité. Co když ta zkouška dopadne špatně, co když ta porada dopadne špatně, co když to zkazíš, co si budou o mě myslet, co na to řeknou. Jo. Prostě hruza. Jo, myslete na hezké věci, protože ono to potom má řetězovou reakci a když prostě 8 z 10 vašich myšlenek budou pozitivní, tak to bude obrovský úspěch. Obrovský úspěch. Ivo Toman říká ve svých knihách, že zhruba 25 tisíc myšlenek, i byť kratinkých, v nějakých milisekundách až sekundách, nám prolítnou za den naší myslí. Jo? Nevím, jestli je to tolik. Zdá se to být obrovská hrůza. Jo? Za 24 hodin, co vás takhle jako napadne. Ale když si řeknete,
kolik z nich je pozitivních, tak je to vždycky menšina. A vřele vám doporučuji, přečtěte si knížku od Richarda Kocha, jmenuje se Paretovo pravidlo 80, teda pravidlo 80/20. Je to pravidlo malých příčin a velkých následků. Je to kniha, která mně slouží něco jako Bible. To je tak moudrá knížka, to je prostě pravidlo, které platí okolo nás, nezávisle na naší vůli. Je to pravidlo tedy malých příčin a velkých následků a synergických efektů. To znamená, že když se sejde více pohromadě malých příčin, tak mohou mít velmi vážné následky v našem životě. Tedy to, na co vy myslíte dennodenně, s kým se setkáváte, co čtete, čím krmíte svoji duši, to všechno má obrovský vliv na vaši budoucnost, na vaši současnost a budoucnost, na váš pocit štěstí a úspěšnosti. Jo? Takže toto čtěte, tu knihu pořád dokola. Kdybyste nečetli nic jiného, tak tohle bude stačit, abyste prostě dělali věci, správné věci správně. Jo? A do toho celého mého povídání se teďka vnáší prostě ta imaginace, která vám pomáhá si některé věci vysnít. Jo? To bude o denním snění. Denním snění řízeném. To neřízené je to, o čem jsem mluvil, to je ten skřítek Hugo, co nosí v převleku naléhavosti a serióznosti ty negativní myšlenky, na které vás nutí myslet a prožívat taková mikrotraumata. Jo? Takže dotknu se dalšího. Plánování budoucnosti a naplňování konkrétních cílů, to spolu úzce souvisí. To znamená, vy chcete být šťastní. Jo? Být šťastní znamená, to je taková, jako někdo říká, muška zlatá, nebo až se štěstí unaví, tak na někoho sedne. Není tomu tak. Když si řeknete, že váš pocit štěstí bude naplněn dlouhým životem, plným zdravím, vynikajícími vztahy, úspěchem v kariéře, plnohodnotnými zážitky ve vašich koníčcích, tak to je zhruba 5 oblastí, které, když prostě postupně naplníte, tak můžete říct, že jste prožili šťastný život. A teď tam potřebujete nějakou metriku v každé té oblasti, jako jsou vztahy, zdraví, kariéra, koničci a tak dál. Koničci. Pardon. Potřebujete tam nějakou metriku, jak to měřit. Jak to měřit, jo? Tak mám všechny vztahy v pořádku? Teď si je vyjmenujete, které to jsou. A co mohu udělat každý den pro lepší vztahy ve své rodině nebo na pracovišti? Co mohu pro to udělat? No, tak si řeknete, dobře, tak nebudu prudit. Budu se usmívat, budu říkat lidem hezký věci. Proč bych jim měl říkat nehezký věci, když každý jich má těch svých prostě hafo, jo? Tak říkej, jo, hezky se tvařte, usmívejte se, říkejte hezký věci, pozbuzujte lidi, chvalte lidi, nepoužijte lichotky, ale uznání a pochvalu. A to je taková, to jsou ty nástroje, kterými můžete každý den budovat svůj vztah. A těm nejbližším dělejte každý den něčím radost. Takový pozornosti, drobný pozornosti, každý den, celý život. A jak se do lesa volá, tak se z něho ozývá, oni vám to budou dělat taky. Jo? A tak to je oblast vztahu. Když si řeknete kariéra, zaměstnání, zase jakou tam budete mít metriku, aby vás práce bavila, aby jste se mohli seberealizovat. Jo, nějaký peníze k tomu zase taky půjdou. Možná, že se naučíte investovat, nemusíte se živit jenom prací. Můžete mít za zády, jakože vám poroste cena. Když si koupíte dobrý obraz, visí na zdi, každé ráno se zbudíte a on je něco dražší, ten obraz. Ale to je pravda. Nebo víno, nebo pozemky, nebo něco. Jo? Každé ráno se zbudíte, ono je to dražší. Za vás to pracuje. A vy na důchod se můžete spolehnout, že budete něco mít. Prodáte obraz, pozemek nebo víno a máte na lepší důchod. Jo? Takže i takhle můžete ošefovat svou budoucnost. A tak to je těch 5 oblastí, které když naplníte, nebo budete je celoživotně naplňovat pečlivě každý den, každý týden, každý měsíc, tak na konci života v 90-100 letech si řeknete, můj život byl naplněn. Jsem šťastný, mohu přehrát své vědomí do nějakého elektronického zařízení a pozorovat ten svět, jak bude se vyvíjet dál, anebo si v klidu umřete.
jo, po 100 letech. Takže toto je hrozně důležité, takže nějaké cíle určitě máte, plánujete si svou budoucnost a měla by být konkrétní. Konkrétně byste si měli prostě říct, co je cíl cílovatý, to je asi to štěstí, co jsou ty podřazené cíle, jaké mají parametry, jak jich budete dosahovat a prostě svůj život řídit. Mít ho v rukách. Mít ho proaktivně v rukách, abyste jenom reaktivně nereagovali na to, co život přinese, ale abyste sami proto něco dělali. Aby se vám život jen tak neděl, ale aby vy jste si ho sami řídili. Samozřejmě nějaký prostor pro reaktivitu tam vždycky zůstane. Jo? Okolo nás budou dít ve světě věci, které třeba úplně neovlivníme, ale ovlivníme svůj postoj k ním. Jo? Tak, léčba nemocí. Když jste mladí, všechno dobře funguje, většinou. Když jste trochu starší, po 40, to už vás budou bolet záda, klouby, já nevím, co všechno. Takže imaginace je fantastická na léčbu nemocí. Když se soustředíte na určité místo ve vašem těle, které vám funguje hůře, a tak říkajíc tam posíláte do toho místa samouzdravující léčivé síly, které prostě tu tkáň nebo tu funkčnost toho orgánu nebo toho místa prostě zlepší. Jo, představujete si, třeba když by mě bolelo koleno a nemohl pořádně chodit a sportovat a tak dál, tak si představujete sebe, jak vám to koleno dobře slouží a jak s ním můžete dělat cokoliv. Jo, jít třeba do Tater na nějaký vyšlap, jo, nebo jak můžete prostě běhat, sportovat nebo plavat, prostě cokoliv s tím kolenem. To je ten cíl. Cílový stav. Nepředstavovat si cestu k tomu, ale cílový stav. To je docela důležité. Jo. Cokoliv můžete vylepšovat právě tou imaginací. Je to pomalé, ale je to jisté. Jo. Je to o sugestci. Lze to udělat v hypnoze ta sugestce, když byste si našli dobrého psychologa, který ovládá hypnozu, tak on je schopen vám v několika sezeních prostě sugerovat tu věc a to tělo poslechne, pomůže vám, anebo si budete sugerovat věci sami postupně. Získání skvělého partnera, o tom jsem i v minulých těch setkáních tady s vámi hovořil, i to lze. Mít sám sebe rád, to se pozná. Když máte sami sebe rádi, tak je to zdravá sebeláska, ta je bezpodmínečně nutná. Jo, když si v Bibli Kristus řekl, milujte bližního svého jako sebe samého. To znamená, že musím mít rád sebe natolik, nakolik mám rád ty druhé. Když nemám sám sebe rád a nevážím si sám sebe, jak můžu mít rád ty druhý? Takže zdravá sebeláska je strašně důležitá. Mít přijmout se celé, se vším všady, se svými klady a zápory. Jo? Na klady jsem hrdej, zápory, když tomu mohu, tak je postupně odstraňuji. Jo? Věci, které můžete odstranit, tak je odstraníte. Které nemůžete, tak se s nimi smíříte. Zase docela jednoduché. Imaginace k získání klidu a pokoje. To je ta relaxace. Když prostě uvedete sami sebe do prostého stavu bytí, kde jen vnímáte svoji existenci, na nic nemusíte. Já učím na psychologickém ústavu v Brně, kromě tady vaše a ČVUT, a můj šéf, vedoucí katedry, mi vyprávěl své dovolené a říkal, Karle, já jsem za celou dovolenou měl 12 hodin, kdy jsem prožíval jenom svou existenci, koukal do mraku, pozoroval broučky a listí stromu nade mnou a neotevřel jsem knížku, iPad, telefon, nic. Prostě 12 hodin jsem byl. A byl to zážitek. A každému to doporučuje, protože to je úžasné. Jo? Takže za ničím se nehonil, nemusel nic řešit. Prostě jako jogíni někde v ašrámech, jenom byl. Nám to přijde takové divné, jako byl, no co to je, on jenom byl. Ale ten existenciální prožitek toho bytí, prostého bytí, je nádherný. Jo? Když byste se někdy dostali do, nebo měli možnost být týden zavření ve tmě a o samotě, v tichu, ve tmě a o samotě, tři podmínky, tak byste hodně pochopili, co je to prosté bytí.
Protože máte smyslovou deprivaci a jenom vám funguje prostě sluch, hmat, čich, chuť a máte vyloučeno prostě... No sluch vám funguje, ale když jste v tichu, tak je to také deprivace, takže máte dva smysly omezené a věrují se ve vás spousta skrytých myšlenek, nějakých citů a můžete je týden řešit, jo, když se někam necháte zavřít. Tak, získání dostatku peněz. Tak jako se můžete soustředit na získání skvělého partnera, když máte možnost někoho potkávat, jo, opakovaně, tak vyzařujete směrem k tomu člověku něco, co ho může oslovit a skutečně se dáte dohromady. Zrovna tak slyšel jsem už mnoho lidí, já jsem si vyřešil většinu věcí, ty peníze, už jsem také spokojen. Jo, ale neříkám, že je to Bůh ví co, ale jsem spokojen. Jo. Takže to je třeba pro mě teďka jenom takový předmět, na který já se teď začnu soustředit. Jo. Jinak jsem si prostě všechno, co mě v životě tak jako potkalo nepěkného, vyřešil. Takže i na toto se můžete soustředit. Co je důležité, nikdy si neříkejte, chtěl bych být bohatý. Řekněte si, jak přesně chcete být bohatý. Jo, podvědomí nezná slovo moc nebo málo, musíte to konkretizovat. Jo, chcete mít 5 milionů korun, anebo 50. Je třeba to konkretizovat a na to se soustředit. Zvyšování kreativity a vymyšlení inovací, dneska si něco takového zkusíme. Ano, jak říkal pan Einstein, třeba tady, co školy je schopná lidská mysl si představit, stává se reálným a představivost je důležitější než vědění. Jo? Takže toto je nesmírně důležité si zapamatovat, protože když vymyslíte nějakou inovaci, tak ona už se potom zrealizuje. Jo? Viděli jste třeba někdy seriál Návrat do budoucnosti? Americký seriál natočený v roce 85 a 10 těch inovací, které tam byly uvedeny v tom filmu v roce 85, se dneska do dnes stalo realitou. Od bankomatů přes drony, dron tam venčil psa, Google Glass. Jo, tyhle ty inovace vymysleli v roce 85 scénáristé. Science fiction, jo, scénáristé. A oni se zrealizovali. To znamená, když už to někdo vymyslí jako scénárista, tak ono se to obvykle zrealizuje. Jo, takže pak, když pracujete někde ve vývoji v nějaké firmě, tak máte možnost v té imaginaci ledacos vyřešit. No a o tom jsme už hovořili. Tak. Přejdeme k té praktické části, protože já bych nechtěl být dlouho u té teorie. K imaginaci je důležité být uvolněný, mít ticho, klid, nebýt nějaký vystresovaný a takhle v pokoji. Proto se to dělá v hlubší relaxaci. Ticho nemůžeme úplně zajistit, protože ta budova má své zvuky. Občas někdo přijde později, tak nás třeba vyruší. Takže vám budu vkládat i takovou sugestci, že ty zvuky vás nebudou rušit, patří k tomu prostředí a že se nemáte nechat nějakým způsobem vyrušit. Budu vám tedy dávat nějaké sugestce, není to hypnoza, je to hlubší relaxace. Budete mít zavřené oči, uvolníte se na svých židlích. Je škoda, že nemáte možnost si opřít někde hlavu, takže buď si dáte teda hlavu na ruce na lavici, anebo se nějak uvelebíte v těch lavicích, jak vám to prostě půjde. Jo? Takže než úplně začneme, potřebuje někdo urgentně na toaletu? Jestli ano, zajděte si. Počkám ty 3 minuty. Tak si vyhoďte žvíkačku, dobře. Ano. Můžeme to vypnout, ano, můžeme to vypnout. Už to nepotřebuju. Možná, že to půjde. Ano, šlo to. Zkuste se tak jako uvelebit, jako nějaký ptáček v hnízdě. Zkontrolujte si, jestli vás něco neškrtí, nějaká přeska pásku, knoflíček u krku.
Důležité, nepřekřižujte nohy, ať máte krevní oběh prostě v pořádku. My tak postupně zahasneme, aby bylo šero. Prosím. A já to provádím už asi 20 let s manažery, tady tyhle ty záležitosti. A pro vás je to ochutnávka. Jo, pro vás je to ochutnávka, co je důležité, že byste to měli zkoušet třeba každý den nebo každý druhý den. A může být ten... Co jste říkal? Asi bez něho. Jo, můžete to zhasnout, prosím. Dobrá. Tak, já si ty poznámky dám tady. Takže, vážení, milí, takže relaxace je něco, co málo kdo používá často. A taková rychlá relaxace, která je zároveň mobilizující na pozornost, takže existuje relaxace, která je jenom relaxací, a je relaxace, která na jedné straně uvolní totálně tělo a na druhé straně trochu aktivizuje mozek v tom smyslu, že se hodně umí soustředit. A já začnu tady touto relaxací a pak přejdu k takové té relaxaci, kde budete hodně utlumeni. Jo? Takže jste tady a teď, jo? Uvědomujete si, kolikátého je, jsme tady prostě v kurzu imaginace, uvědomujete si své jméno, jste tady a teď, takže nebudete nikam odplouvat, nebudete prožívat zase něco úplně mimořádného, ale takovou běžnou imaginaci, a já vám budu nabízet různé obrazy a vy si je budete představovat. Až ten obraz prostě nějak rozpracujeme a dokončíme, tak já vám řeknu, že se ten obraz ztrácí v mlze a nabídnu vám další sugestci, další obraz. No? A to bude zhruba trvat 30 minut až 45 minut. Tak jenom, abyste věděli, do čeho teď jdete. Kdyby vás to nebavilo, tak si můžete myslet úplně na své věci, na cokoliv, a můžete mě prostě úplně vypnout, to je běžné. To se prostě stává, že mě lidé na chvilku nebo na celou dobu vypnou. Jo? A prostě si odpočívají po svým. Je to tak v pořádku. Jo? Nemusíte z toho mít žádný blbý pocit, že nejste angažovaní tady v tomhletom. Tak. Zavřete prosím oči. A soustřeďte se na proud vzduchu, který prochází vašimi nosními dírkami. Proud vzduchu, který prochází vašimi nosními dírkami tam a zpět. Dýchání je základní projev života. Kdykoliv budete potřebovat se sklidnit, soustředit, tak se soustředíte na dýchání. Když se budete soustředit jenom na proud vzduchu v nosních dírkách, je to trochu lepší, než se soustředit na hrudní koš, protože tam zase byste ovlivňovali rychlost toho dýchání, takže stačí nosní dírky. A kdykoliv budete potřebovat se sklidnit, skoncentrovat, stačí se soustředit na proud vzduchu ve vašich nosních dírkách. A váš dech se prohlubuje, zpomaluje. A je to hezký zážitek cítit ten proud vzduchu ve vašich nosních dírkách. Vaše tělo se uvolňuje, vadne. A já vám nabídnu i prožitek postupného uvolňování svalových skupin. Takže zkuste si představit před vnitřním zrakem jakýsi skener. Víte, jak funguje skener? Tak si proskenujte třeba levou nohu od chodidla až po kyčel. Proskenujte si vnitřním zrakem,
jak se ta noha uvolňuje, těžkne a prohřívá se. Vaše levá noha se stává těžší, uvolněná a prohřívá se. A v celém vašem těle se rozprostírá pokoj a klid. V celém vašem těle se rozprostírá pokoj a klid. A vaše levá noha je těžší a teplejší než noha pravá. Zřetelně si uvědomujete ten rozdíl. Abychom vyrovnali obě nohy, tak si zase vnitřním zrakem proskenujte pravou nohu a zkuste si uvědomit, jak těžkne od chodidla až ke kyčli, to znamená lýtko, holeň, koleno, přední stranu stehna, zadní stranu stehna. A celá pravá noha také těžkne, uvolňuje se, těžkne a prohřívá se. A nyní obě vaše nohy jsou uvolněné, těžké a teplé. Už jsou vyrovnané, levá i pravá noha jsou vyrovnané, uvolněné, těžké a teplé. A zrovna tak si můžete představit, že se váš zadek prohřívá, uvolňuje a těžkne. A můžeme postupovat dál. A představte si ten vnitřní skener, jak projíždí záda a všechny svalové skupiny na zádech se zase uvolňují, prohřívají a těžknou. Páteř se uvolňuje. Zbavujete se napětí. Takže záda jsou uvolněná, těžká a prohřívají se. Jste uvolnění, je vám příjemně. Zvuky, které patří tady k této škole, k této místnosti, k vám, tak vás neruší, naopak prohlubují vaše uvolnění. A jestliže jste proskenovali svá záda, můžete proskenovat i svou ší, trapezové svaly, i hlavu. A tedy svaly na vašem krku, tedy trapézy, krk a hlava se uvolňují. Uvolňuje se temenní část i obličejová část, to znamená vaše až obličej také vadne. Cítíte, jak ty svaly v obličeji přestávají být strnulé, jak se uvolňují. Pouze čelo zůstává chladivé. To je jediná část vašeho těla, která se neprohřívá, ale zůstává chladná, jako kdyby vás ovíval jemný vánek, takže to čelo je takové chladivé. A můžeme také zapojit ruce, ramena a zkuste si stejně jako u nohou proskenovat levou ruku od konečku prstů přes loket až k rameni. A také cítíte uvolnění všech těch svalových skupin na levé ruce, jak se uvolňují, těžknou a prohřívají. A vaše levá ruka je uvolněnější, těžší a teplejší než ruka pravá. A totéž provedeme s pravou rukou. Zkuste si zase představit ten vnitřní skener, že od konečku prstů přes předloktí, loket, biceps, triceps a rameno se vaše paže, vaše celá ruka prohřívá, těžkne a je uvolněná. A v tuto chvíli máte obě ruce stejně těžké, uvolněné a teplé. A tak můžete potom pokračovat i doma v tom, že budete uvolňovat své břicho, prsa,
A nakonec celé tělo budete cítit uvolněné, těžké. Co si můžeme přidat? Zkuste se soustředit na chvilenku na své břicho a představte si, že máte v bříšku nějaké malé oranžovo-zlaté sluníčko, které příjemně hřeje, nepálí, příjemně hřeje a to teplo z toho sluníčka se vám rozlévá do celého těla. To teplo ze sluníčka se vám příjemně rozlévá do celého těla. Je to hřejivé, příjemné, nepálí to. A kdykoliv budete potřebovat se fixovat, úplně uvolnit, představte si to sluníčko v bříšku, které vám vždycky přinese hřejivé uvolnění, stišení a pokoj. A když jste takhle uvolnění, v celém vašem těle se rozprostírá pokoj a klid, tak si představte první obraz, který mám pro vás. Vy, kteří jste už tady byli minule a předminule, ten obraz znáte. Představte si jahodu, krásnou, zralou, červenou jahodu, která se může jakoby otáčet před vaším vnitřním zrakem, proti tmavému pozadí nějak nasvětlená tak, že vidíte dokonalost toho plodu, zelené lístečky, tvar té jahody, nádherná červeň. Vidíte i jednotlivá zlatá zrnička na povrchu té jahody, i ty jemné chloupky u těch zrniček. Dokonalý výtvor přírody. Můžete si k tomu čichnout k té jahodě, případně utrhnout ty lístečky nahoře ty zelené a oběma palci u sebe vniknout do té jahody od zhora a rozloupnout jí vejpůl. Můžete vyndat takový střed, který je takový tuhý a všimněte si, jak ta v tom lomu, jak jste roztrhli tu jahodu, že se objevily krůpěje sladké šťávy, která voní. Příjemně voní. A pak, když jste zvědaví a chutná, můžete olíznout jahodu, ty poloviny roztržené a případně si ji vložit do úst a chvilku ji nechat tu jahodu v ústech, ať tam působí. Je to příjemné, osvěžující, sladké. A jestli se vám bude chtít, můžete ji rozkousat a pomalinku polknout. Obraz jahody vám pomalinku vymizí z vašeho vnitřního zraku, zahalí se závojem, mlhou a já vám nabízím další obraz. Zkuste si představit nějaký strom, který by mohl symbolizovat vás. Nějaký váš oblíbený strom, strom, který tak trošku je vám blízký, něčím charakteristický. Představte si takový strom, velký, statný. Možná, že chvilenku váháte, který by to byl. Až u jednoho z nich zůstanete a řeknete si, ano, to je on, já chci tento strom. A můžete si tak trošku říct, to jsem já. Ten strom, to jsem já. Je v tom symbolika. A vy si představte, že se skutečně
tím stromem stáváte. Je to imaginace, v které je všechno možné. Zkuste si představit, že jste tím stromem. Zkuste si představit, co ten strom prožívá. Co prožíváte vy jako ten strom? Jaké to je být stromem? Jestli poskytujete potěšení nějakým lidem, rostete na nějakém dvoře, vytváříte mikroklima, jestli jste statným dvousedlatým stromem, kolem něhož šly dějiny, prožijte si to, jaké to je být stromem. A teď si představte, že na větev toho stromu, tedy na vás, že si tam sedne nějaký krásný pták. Může být dravec, může to být havran, může to být nějaký pták, který je vám zase sympatický. Zkuste si představit nějaký druh ptáka, který vám je sympatický. A zkuste teď se odvtělit z toho stromu a převtělit do toho ptáka. A zamávejte křídly a vzneste se. Vzneste se. A teď leťte krajinou a prohlížejte si svět, který je pod vámi očima toho ptáka a můžete kroužit kdekoliv a prohlížet si svět zhora. A vnímejte i foukání větru, vnímejte, jak máváte křídly, vnímejte tu volnost a perspektivu. Můžete se podívat někam, kde byste chtěli, zakroužit nad svým domem nebo parkem, který máte rádi. Nechám chvilenku prostor, abyste se proletěli, kde je vám libo. Je to zajímavá zkušenost se takhle proletět a být na chvíli ptákem. A je příjemné být na chvíli ptákem, který vás nějak symbolizuje. Jestli je to zpěvný pták, nebo je to dravec. Co je tak charakteristické pro něj, že vám imponuje? Pomalinku se sneste už někde na větev nebo na zem. S
jste uvolnění a v celém těle se rozprostírá pokoj a klid. Jste relaxovaní, je vám příjemně a obraz ptáka mizí a já vám chci nabídnout další obraz. Zkuste se přenést už jako lidé na nějaké své místo, které máte rádi, kde jste bezpeční, kde se cítíte bezpečně. Může to být koutek ve vašem bytě, může to být na chatě, na chalupě, na dovolené, nějaké útočiště, nějaký pelíšek, nějaké bezpečné místo, které třeba máte od malička rádi nebo od jisté doby, kde si chodíte číst nebo přemýšlet, kde vám někdy ouvej, kde můžete se vybrečet nebo radovat se, tak si vyberte takovýhle pelíšek a zkuste si tam někde lehnout, když je to možné. Pohodlně sednout nebo lehnout. Uvelepte se tam. Máte v sobě zážitek, že jste byli stromem. Máte v sobě zážitek, že jste byli ptákem. A já vám teď nabízím další obraz. Když tak ležíte nebo sedíte a je vám příjemně, zkuste si proskenovat celé vaše tělo trošku jiným způsobem než doposud. Zkuste vnímat jednotlivé vaše části těla, jakou by mohly mít barvu. A začnete třeba od nohou a skončíte u hlavy a zkuste přemýšlet, aniž byste tam záměrně tu barvu vkládali, nechte vaše podvědomí, ať vám nabídne, jakou barvu budou mít třeba nohy, zadek, ruce, břicho, prsa, ramena, krk, hlava, obličej. Nechám vás teď zase, abyste měli prostor dát vašemu podvědomí možnost označit nějakou barvou části vašeho těla. A jestli se vám to daří, zapamatujte si, jakou barvu měly jednotlivé části těla. Až budete potom při vědomí úplně, tak to budeme potřebovat. Takže si zapamatujte barvu jednotlivých částí těla, jakou vám nabídlo podvědomí. A jestli jste s tímto obrazem hotovi, tak se můžeme vrátit zase do toho relaxovaného stavu, kdy už nepřemýšlíte nad barvou. A já vám nabízím takovou velmi zvláštní záležitost. Vydáme se spolu do nějakého suterénu, někam třeba ve vašem domě nebo vysněném rodinném domě. Sejdeme teď spolu 10 schodů do vašeho suterénu, kde budeme pracovat na pracovně. Takže vydáme se spolu po osvětlených schodech a já budu počítat. Takže od 10 k 1, takže jdeme po schodech dolů. 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. A sestoupili jste do chodbičky. A teď, když se rozhlédnete, tak uvidíte velkou místnost. Má okna jako v suterénu. A ta velká místnost, to bude vaše pracovna. To bude vaše pracovna, kterou můžete použít na cokoliv. To může sloužit jako vaše pracovna, jako vaše útočiště, pelíšek. A vy máte možnost teď tuto pracovnu si nějakým způsobem vybavit. Protože jste v imaginaci, kde nejsou žádné limity, kde nejste ničím omezení. Vybavte si tu pracovnu čímkoliv, co vám přijde na mysl. Rozvrhněte si prostor a mohou to být třeba nějaké záběry z nějakého filmu, třeba Mission Impossible, nebo z jakýchkoliv filmů něco bláznivého, co byste chtěli, nějaké technologie prostě používat. Minority Report, jo, veliké obrazovky, nebo exotické květiny, nebo místo pohovky silové pole. Cokoliv vás napadne, vybavte si vaši pracovnu různými obrazy, uměleckými díly, květinami, čímkoliv, co vás napadne. A hlavně, abyste se tam cítili velmi příjemně. A možná, že tam máte stůl a pohovku, možná něco jako v obýváku, možná, že by bylo moudré tam mít více sedadel, křesel, aby se tam třeba shromáždilo třeba 5 lidí. A já vás teď chci vyzvat k takovému zajímavému kroku. Zkuste tam pozvat k sobě do pracovny třeba 3 lidi, možná 5 lidí, kteří jsou z různé doby a jsou to lidé, jejichž úsudku si nesmírně vážíte. Jsou to lidé, kteří něco dokázali, mají za sebou úspěšný život a vy je obdivujete. Pro něco je velmi obdivujete. A může to být filozof, vědec, génius, sportovec anebo vaše moudrá teta. Může to být kdokoliv. Rozmyslete si tedy, koho pozvete a pozvěte je, oni se tam objeví a posadí se naproti vás nebo nějak do kruhu podle toho, jak máte rozestavený nábytek, tak se vám tam usadí. Vyberte si teď tu nejlepší společnost pro vás a mohou to být lidé z různých dob. Jste pořád relaxovaní, příjemně uvolnění. Zvuky, které slyšíte, patří k této škole. Je to přirozené prostředí a vás neruší. Naopak vám posilují vaši relaxaci. A vy si vybíráte hosty do své nové pracovny. Tak si rozmyslete, kdo tam bude. A jestli se vám už podařilo pozvat 3, 4 nebo 5 hostí, zkuste jim předložit vaše životní cíle. Řekněte jim, těm hostům, něco o vašich životních cílích. A zeptejte se jich na jejich názor.
Co si oni myslí o tom, že chcete dosáhnout toho a toho? Může to být vaše touha něco vynalézt, může to být touha si založit firmu, může to být vaše touha stát se vynikajícím vědcem nebo manažerem nebo finančníkem, může to být vaše touha cestovat po světě, může to být vaše touha dožít se 120 let, může to být jakákoliv vaše touha. Zkuste sledovat, co vám na to říkají ti vaši hosté. Možná, že vás ti hosté upozorní na nějakou překážku. Možná, že vám vyčtou vaši prokrastinaci. Možná, že vám vlejí více sil a povzbudí vás. Zkuste je nechat mluvit. Jestli vám už svůj názor řekli, tak je možné, že se postupně vytratí. Třeba tam zůstane na chvilku jenom jeden a ještě něco řekne. Co třeba nechtěl říct před ostatními, tak vám důvěrně ještě něco sdělí. Jestli odešel i poslední host, tak jste tam najednou sami a uvědomujete si, že je to hodně fajn. Je to velice příjemné mít tam ty hosty. Oni jsou takové vaše alter ego. Vy můžete k ním zhlížet, žádat je o radu. Oni vám budou pomáhat na vaší cestě za vašimi životními cíly. Někdy něco řeknou, někdy neřeknou vůbec nic. A vy je nebudete nutit a bude to řídit vaše podvědomí, které je vám přátelsky nakloněno, protože je vaše. A tak jste spokojeni s tím prvním setkáním s vašimi rádci. Můžete se rozhlédnout po vaší pracovně a říci si, že tak zhruba se vám to líbí, že to ještě můžete časem vyšperkovat. A pokaždé, když přijdete do své pracovny, tak ji můžete částečně změnit. A už můžeme spolu vyjít z vaší pracovny, jít tou chodbičkou k těm schodům a půjdeme spolu nahoru, já zase budu počítat. A stoupáme spolu. Takže 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A vystoupili jsme úplně nahoru a vy jste zase někde v tom místě, odkud jste šli dolů a pomalinku se vám do vašeho těla vrací normální svalový tonus. Vaše svaly v celém těle už nejsou těžké. Už mají normální svalový tonus. Už jsou takové lehké, pružné. Je v nich plno energie. Zase si můžete tak projít, proskenovat celé vaše tělo od nohou až po hlavu a cítíte ten příliv energie. Vaše svaly jsou lehké, pružné, nabuzené a vrací se vám mnohé energie do těla. Jste svěží, odpočatí a máte hezký pocit z toho, že jste zažili něco hezkého a máte život pod kontrolou. Takže až se z vašeho těla ozve impuls, že se chce probrat a probudit, tak se tak stane. Můžete se zavrtět, protáhnout si ruce, nohy, záda. Postupně můžete i otevřít oči, až se vám bude chtít. A jste svěží, odpočatí, vaše tělo je lehké, máte sklidněnou mysl, koncentrovanou mysl a zažíváte příjemný stav v celém vašem těle. Je vám příjemně a nebudeme ještě rozsvěcovat, aby to nebyl takový šok pro vaše oči a pro vaši mysl. A každý z vás má svůj náběh do toho bdělého stavu podle svého založení. Někteří jste úplně čiperní a někteří budete potřebovat ještě 2-3 minuty. A těm z vás, kterým se bude chtít hovořit, tak dávám teď prostor ke zpětné vazbě, abyste mi řekli, jaké to bylo, co jste prožívali. Můžeme si říct, kdo si pamatujete celou dobu, co byl první obraz, druhý obraz, třetí obraz, co to s vámi dělalo, co bylo příjemné, nepříjemné, na co jste přišli. Řekněte mi, máte-li tu potřebu, a já bych byl moc rád, kdybych dostal od vás zpětnou vazbu, tak mi řekněte, jaké to bylo. Tak čím jsme začínali? Kterým obrazem? Jahodou. Kdo ji zbaštil? Skoro všichni, děkuju pěkně. Zbíhali se sliny. Aha. A teď si představte, že já zadávám třeba citron, jo? Že olíznete rozkrojený citron. Tak to některým tady cvičí s těmi čelistmi. Je to nádherná ta imaginace. Dobře, takže jste zbaštili jahodu. A co byl druhý obraz? Strom. Jaké to bylo stát se stromem? Stabilita. Pevně zakořenění, že? Prosím? Jako čas rychle běží. Jsem jako obkroužil celý rok různý sezóny. Aha. Hezky, hezky. A jakým jste byl stromem? S nějakým velkým dubem, který už je tam jako hodně dlouho. Aha. Právě pro něj. Aha, děkuju. Zkuste říct další stromy, čím jste byli? Javor. Javor? Mhm. Lípa. Vrba. Aha. Taky dub. Taky dub. Mhm. Aha. Ořech. Ořech, dobře. Aha. Aha. A máte tam ten vnitřní vztah, prostě pro něco jste si ten strom vybrali. Mhm. A ještě nějaký pocit takový zvláštní ohledně toho stromu, jaké to bylo býtí stromem? Závazek. Závazek? Jak ho cítíte, ten závazek? Koho vůči komu? Mm-hmm. Že se tam třeba právě jste jako mluvil o tom, že to jde třeba i do historie, že tam může být války, ten strom tam pořád stojí a musí zažívat i ty věci, které nechce. Nemůže utéct. Nemůže se pohnout, nemůže utéct před válkou nebo před těmi dějinými událostmi. Mm-hmm. Děkuju. Děkuju pěkně.
A co bylo dalším obrazem? Pták. To je zajímavá kapitola. Jaké to bylo se převtělit ze stromu do ptáka? Úžasné, jo? Jakým jste byla ptákem? No, já jsem jako neexistujícím ptákem. Takovým barevným. Mm-hmm. Takový prostě fénix, hodně strakatej. Strakatej fénix, dobře. Aha. A kde jste se tak proletěla? No, to mi moc jako nešlo. Já jsem jako, jak pro mě to celé bylo takový dost jako náročný a já jsem úplně v těch představách. Jako nevadí, ale... nevadí. Komu se dobře lítalo? Tam slunce bylo tam pěkně. Dobře, děkuji. Svítilo tam slunce, to je dobrý. Mhm. No, kdo jste? Mě se dobře lítalo. Dobře se vám lítalo. A jakým ptákem jste byla? Já jsem byla datel. Aha. Dobrý, jo. Aha. Zaletili jste někdo někam, kde jste ani nečekali, že tam zaletíte? Ano, slečno? Já jsem zaletěla do dětství prostě. Do dětství jste zaletěla? Aha. Do dětství jste zaletěla. Vidíte, to jsem sám teď velice obohacen tím, že to může být časoprostor. Aha. Kam vy jste ještě tak zaletěli? Do Brazílie. Promiňte, pardon? Do Brazílie. Jej, to jste to... To jste se nadřela. Ani ne, že? V té imaginaci člověk překoná tisíce kilometrů a je to. Aha. Do Brazílie, aha. A to jste věděla, že už jste v Brazílii? No. Jo? Poznala jste to, jasně, dobře. A promiňte teď, slečno, kde byste? Já jsem chtěla říct, že vůbec nevím, že tam byl nějaký pták a přitom nemám pocit, že bych spala. Ale... Máte malinko okno, prostě to nevadí, to vůbec nevadí. Kde vy jste si zaletěla? No, já jsem nebyla taky pták, protože mě se tady posunula židle a úplně jsem chvíli úplně jako by vypadla z toho. A nevadí. Jsem až v té pracovně a tam jsem šla jako já. A ne... Dobře. Kam jste si tak ještě zaletěli a jakým ptákem jste byli? Tam byly třeba i různý rozměry v tom pohledu a v té výšce. Já jsem třeba nejdřív letěla hodně vysoko, že jsem vlastně tu krajinu viděla tak, jak třeba v letadle. Mm-hmm. A pak jsem se najednou jako sesunula nějakým prostě plnulým přechodem jako dolů. A lítala jsem nad místem, kde bydlíme. Aha. A pak se ten domov najednou přesně tady jako u slečny proměnil v ten domov, kde jsem bydlela jako dítě. To je zajímavé, představte si. Tak změnil z kukačky na racku. Tak vy jste si měnila i ptáka. Ale to je taky možné, to všechno ta imaginace umožňuje. Tam prostě nemáte limity. Ano, v pořádku. Ano, dobře, v pořádku. Vy tam, pánové vzadu, jakou máte zkušenost tady s tím letem? Čím jste byli? Já jsem jako, když to tak uvedu, tak strom jsem tak nějak úplně jako vynechal. Spomínal jsem si, když jsem se hlásil na domu, když jsem musel dělat strom. A... Aha. Ve větru. To bylo docela jako vtipný, protože jsem musel jako, to je jedno. No. A prostě musel jsem takhle spadnout na zem, čím jsem pobavil velkých 60 lidí, kteří tam se mnou seděli. Mm-hmm. Stále. A tak, a to jsem vůbec neviděl, jsem akorát viděl mraky a nic potom. Takže jste lítal, ale nevíte, jakým jste byl ptákem? No, nebo? Spíš jsem, já nevím, jestli jsem byl vůbec pták, jako to prázdno od toho chvídek a mého, třeba v tom pokoji. Jo, i to je dobrý. To byl pokoj a potom, když už teda jsem měl vykopnout ty hosty, tak najednou jsem dělal. Ale no tak. Tak potřeboval jsem nějaký svůj plyn, jo. Uh-huh. Já jsem možná trochu rádnější než všichni ostatní, ale uh-huh. Prostě jako, byl jsem se všem zvyklý hotový. Aha. Dovolte jenom, ti hosté jsou vzácní, víte to? Oni tam nejsou na obtíž. Tak jsou to moje myšlenky. Tak jasně. Jako jasně. Naložte si. Já jenom tak, víte, že to směřujeme k nějakým archetypům moudrosti, a takového poradenství. To jsou ty archetypy, to není duchařina, jo? Že byste si tam prostě zval nějaké zemřelé duchy. Já to chápu, ale já to beru spíš tak, jako, že vždycky jsou tu nějaké části mě,
Mm-hmm. V pořádku. Pořádku. Mm-hmm. Děkuju. Kým jste byl vy? Byla to modrá andouka. Myslím si, že proto, že jsem je viděl u kolegy na květináči dneska jako, jako umělou. Umělou. Jako takovou. A ožila teda? Byl jste živou andoukou? No, jo. Živou, jo. No. Uh-huh. A viděl jsem, kam poletím. No, oblíbené místo, kde teda vím, přes 20 let, kam se chodím koupat. Léto, slunce, pohoda. Skvělo, dobře. Tam jsem viděl, že poletím. Aha, děkuji pěkně. Kým jste byl vy, prosím? Já jsem byl Havranem. Havranem. A kam jste si zaletěl? Letěl jsem, v podstatě jsem letal na klesi nad skalami, bez nějakého konkrétního skály, ale byly to v podstatě skály, které mi velmi připomínaly skály, které mám rád. Ano, ano, jak jinak. Dobře, dobře. Aha, děkuji. Kým jste byl vy, prosím? Jsem se taky Havranem, takovým ptákem, jako z večerníčku. Černý pták se žlutým dobákem. Aha. Lídal jsem na nějakýma svýma známým místem, kde jsem vyústal. To je zajímavé, že jo? Vidíte, jak to dětství pořád tak nás ovlivňuje. Aha, aha. Dobře, dobře. Chcete ještě k tomu lítání prostě něco podotknout, něco vyzvednout, nebo se zeptat, nebo bylo něco nepříjemné? Já. No, promiňte, slečno, no, povídejte. Já vůbec nevím, jaký jsem byla pták, protože jsem se nedívala na sebe. Aha. Takže jenom vím, kde jsem letěla třeba, ale že nevím vůbec, jak jsem vypadala třeba. Mm-hmm. A jaký ten let byl? Takový hezký. Hezký. Byl takový jako, že člověk se na to podíval úplně z jiné perspektivy, najednou tam vidí jako jiné věci třeba. Mhm. Mhm. To je taky normální, jo? Že si neuvědomujete prostě, jaký jste pták, ale jenom vám to lítá a je vám dobře. To je taky skvělé. Děkuji pěkně. A teď jsem někoho utnul. Já jsem se chtěl zeptat, jestli někdo ví, co je to za ptáka. Já už ho jako párkrát viděl i v reálu. Takový šedivo stříbrný pták. V Čechách má takhle jako lehkou červenou čepičku a pak buď něco žlutého ze spoda, nebo tak jako prokvetávající žlutou skrz tu stříbrnou. Jestli někdo víte, co to je za ptáka? Já jsem byl to na pták. No. Já vím, jak vypadá. Ale bylo to fajn. Jo. Bylo to fajn. Dobře. Dobře. Mhm. Ano, prosím. Mě to vypovídá ta lokalita, kterou jsem lítal, něco o mně, nebo jaký bylo počasí, jestli tam svítilo slunce? Víte, je to dost těžko říci. Když byste u toho neměl traumatizující zážitek, jako že by vás střelili, jo, a byste padal dolů, a nebo že byste byl hodně opelichaný, nebo já nevím, prostě, nebo se nemohl nazobat, protože byste měl ulomený zobák. Jo, to už bychom tam spolu hledali nějakou patologii. Jo. Ale jestli vám to tak jako lítalo a to měst, třeba jste letěl nad městem, nad vesnicí, nebo jste se proletěl jako ze zvědavosti. To je všechno úplně normální. Jo? Je to všechno tak mnohovrstevnaté, že jako neumím říct, odkud kam je to ještě jako v pořádku. To by se muselo těch obrazů, takových divných obrazů, spíš pochmurných, sejít více, aby se dalo říct, že jako červená niť tam jde nějaká úzkost, strach a tak dál. Jo? Ale tady z vás nic takového nezaznívá. Tolik. Mhm. Ano, určitě. Jo. Jak by bylo nepříjemný ten přechod z toho stromu na ptáka, protože pro mě byl jako hodně rychlej. Byl rychlej, aha. A nevím, půl minuty nebo minutu, abych se to jako správně představil. Aha, tak aha. To bylo jako moc narychlo. Dobře, děkuju za to. No. Víte, jak je to ochutnávka a děláme to pro víc lidí. Většinou s manažery, když pracují třeba 10-12, anebo jenom s jedním člověkem. A já, když jsem to kdysi absolvoval, tak zase jsem byl teda v lehké hypnoze a musel jsem popisovat tomu psychologovi všechno, co vidím. Jo? To bylo zajímavé. Jo? Já jsem do detailu, jaká je kůra stromu a co tam leze po něm a takhle. Lidi jsem popisoval v tom parku, maminky s kočárkem a děti, jak se tam hrajou, jo. A byl jsem zlobivý pták tehdy, jako jsem, chtěl jsem jít na záchod, přemýšlel jsem, jestli jako pták mám někomu prostě způsobit nějakou nějakou újmu, jo. Tak to ten psycholog říkal, že mám takové, jak to mám říci,
že rád rebeluji někdy, jo, že jsem někdy rebel. No, to je taky zajímavé. Takže uzavřeme tu ptačí zkušenost teďka, jestli můžu. Jo. Chcete ještě? Ano, řekněte. No ta jahoda mě vlastně docela vadila na začátku. A v jakém smyslu? Že já Ježíš Maria, aha. Že jsem vám... Aha. Takže vám to tady trošku ty trávici rozproudilo, jo? Že máte teďka větší hlad. No jo. A pak ten strom udělal strašně dobře. Jo? Mohl jsem vám dát ještě banán. Dobře, slečno za vám. No. Z jakého? Aha. Prosím vás. Váš? A u toho jsem se jakoby vůbec nedokázala uklidnit, takže to úplně jako prostě měnilo prostě ten účel toho. No jo, tak jsem byl moc sugestivní asi. Děkuji. Prosím, mladý pane. Já si chcem, tak dlouho trvala tady ta fáze té jahody, tak to je třeba, protože já jsem tu dobu asi spal, protože nic takového jsem nezažil. I to je normální. Já jsem to nesledoval na hodinkách, opravdu nevím, ale já odhaduju kolik, 3 minuty? 4? Nevím. Fakt nevím, opravdu nevím. Kdybych měl někde v pozadí hodiny, věděl bych, jo? Nedíval jsem se, jo? Tak, dobře, co bylo po tom ptákovi? Prosím? Ne. Bezpečné místo, no. A v tom bezpečném místě? Barvy, ano, barvy. Jaké to bylo? A pamatujete si ty své barvy? Jasně. Jasně, jo? Aha. Zarazila by vás u nějaké končetiny nebo části těla nějaká barva, že by vás to vyloženě tak překvapilo? Já jsem některých jakoby neviděl, jsem nedokal. Hlavně u hlavy, u té vrchní části jsem jako nějak, představil jsem si nějak ruce, nohy a nějak to tělo, ale jako tady nahoře nedokážu říct, co jsem tam. Nevadí, můžete se k tomu zase někdy vrátit. Mm-hmm. Koho z vás překvapilo? No, řekněte. Prostě. Ke konci, když jsem měl tak vybarvané to celé to tělo, tak s týma barvama, tak najednou mi od šíje až přes celé záda, až někde konče přes hýždě, jako vyskočila bílá barva, absolutně jako samo a nějak neúčelově, ale zůstala tam. Přišla mi, že tam patří. Jako. Tam je hodně důležité v tom, co jsme dělali, jaká byla hlava a jaké tady na prsou, jo? To znamená oblast jakoby citů, jo? Jako, máme city tady, ale říkáš se, že srdce, jo? Všechny ty city se tak trošičku promítají do toho srdečního rytmu nebo do toho prožívání prostě okolí srdce. Tak jestli vaše hlava nebyla nějaká žlučovitá nebo pruhovaná černě, nebo já nevím, jo? Tak prostě všechno bylo normální, jo? Kdybyste měli nějaké... Prosím? Já jsem měla zelenou s šedou tady večer. Jo. Ale taková zelená prostě. Může být zelená hlava, jo. To, kdybyste tam měla, já nevím, oranžové puntíky v té zelené, tak... Šedá, ta studená. Aha, rozumím. Já jsem vám tuto zkušenost chtěl nabídnout proto, že můžete někdy diagnostikovat své tělo, že mu něco je, když tam najdete nějakou divnou barvu. Jo? Takový ty zářivý pastelový barvy, ty jsou prostě normální. Jo? I okamžitý stav pohody nebo nepohody, když máte ucoprtané nožičky, tak budou asi jiný než ráno. Jo? Prostě když máte bolavé nohy, nebo bolí vás prostě šíje a trapézy, tak to bude mít trošku jiné, než kdybyste byli rozcvičeni a plní energie a sil. A za druhý většina, jako vlastně všechny ty části byly v nějakých základních barvách, ale jedna část byla v takový už specifický barvě. Takže já jsem si představila klasický základní barvy. Modrý nohy, zelený krk, oranžový břicho, potom žlutý prsa, znova krk byl znova oranžový, což bylo taky zvláštní, a pak bílá hlava a
Je to normální, je to tak nějak ale jako záda, vaše. Ale to záda bylo jakoby právě cyklově červený. A to byla ráda, která mi dala taková setka červená. Aha, aha. Ale měla nějaký tón. Nevadí. To jsem jakoby nepochopila, že to bylo jiný, než to tak to bylo. Aha. Víte, na to, na tyhle ty věci není žádný snář, že byste si řekli, tak vidím tuhle barvu a to znamená přesně toto. Toto, vy se můžete ptát svého podvědomí, tak nějak naslouchat, proč to tak je. Ale spíš bych se tázal jenom u věcí, které vás hodně vyvedou z míry. Jo, kdyby to bylo fakt divný. Jo, nějaká prostě fuj, fuj barva pro vás. Jo, pro vás. Ale jenom, že ta barva měla jako opravdu odstůl, že nebyla základní. Uh-huh. Že ty záda byly celé červené, nebyla to klasické. Uh-huh, uh-huh. Dobře. Máte k tomu ještě nějakou poznámku tady, pánové, nebo vpředu, no, prosím? Tak jenom jelek. Povídejte. Když se zmiňoval to právě, že když, je to, když se prostě zdá ta barva, že je fakt divná, tak já se teda přiznám, že jsem šel od končetiny, všechny ty barvy byly fajn, najednou jsem přišel k břichu, to bylo černý úplně. Tak jestli, tak mě to trošku vyděsilo v tu chvíli, tak jestli by to třeba mohlo být nějaký svůj důvod. Může to mít, může a nemusí, může a nemusí. Já většinou takhle jako řeknu lidem, zajděte si k doktorovi, ale nemůžete mu říct, jako měl jsem černé břicho, jdu k vám, jo. Prostě asi budete muset najít nějaký důvod, jo. A nebo se trošku jako malinko sledovat, ale ne hypochondricky, ale udělat si to třeba za týden znovu, to též. A jestli se to změní ta barva, tak to bude dobrý, když by to zůstalo černý, tak jako zkuste buď to navštívit léčitele, anebo spíš lékaře. Ale neumím teď přesně poradit, co byste tak měl říct, že tam... Jo, protože na ultrazvuk, ať vám prostě udělá tady tu břišní krajinu ultrazvukem, to není zas tak náročná diagnostická metoda. Ale děkuju za ten příklad. No, v té symbolice ano. V té psychologické symbolice je to špatná barva. Co říkáte? No, nevím, no. Nevím. Ta černá barva v naší kultuře není dobrá. Jo, v jiných kulturách by mohla. Prosím? Já jsem ani tak jako se nevybavoval barvy jako spíš, já nevím, jak to nazvat, spíš jako vánek, že jsem prostě projížděl to tělo a cítil jsem prostě jako, jako v podstatě vánek. A když jsem dřív zkoušel meditovat jako s joginama, tak oni říkali, že pokud cítíte takový jako vánek, Pořádku, pořádku. Jo, ve vás zůstala prostě tahle ta vzpomínka, ona se promítla do toho vašeho aktuálního prožívání. Dobře. Tak ještě prosím. Jo, chtěl jsem jenom říct takovou zkušenost, že někdy vývojáři, když umí tyto metody, té imaginace, a mají odhalit třeba u prototypu nějakou divnou funkci, třeba u nějakého soustrojí složitějšího, kde je nějaká hlučnost, kde se to chvěje, nezahřívá a tak dál. A oni neznají to, to přesné místo, hledají, co je někde špatně. Tak se snaží všichni kolektivně myslet na to soustrojí a skenují si vnitřním zrakem jednotlivé části toho soustrojí a dost často se stává, že se všichni zhodnou, nebo téměř všichni se zhodnou na nějakém místě, že se jim vybarví nějak divně a tam je ten problém. Jo, nebo se vývojáři prostě z Dunlopu stanou pneumatikou a zkoumají nový design a tak se vžívají do toho, jaké to je být pneumatikou ve smyku, v zatáčce, na sněhu, na písku, na, na ledu, za deště, jo? A prožívají to osobně, jaké to je, jak odvádí vodu, jestli tam je ten smyk, jestli je tam ten klouzavý efekt, nebo... Jo, prostě tohle to také dělají vývojáři. Takže ta imaginace slouží i tady k těmto pracovním záležitostem. Tak, pojďme, pojďme prosím pěkně na chvilku dál, protože já trošku respektuji ten čas. Co bylo teda dál? Pak už byla asi pracovna, že jo? Překvapila vás pracovna? Překvapili vás schody dolů a nahoru? Prosím? Ano, šli jsme dolů, ano. Jsem taky si tak udělat hlavou a počítat sám ty schody, abych se jako naznačovala jdu dolů. Ale když jsem měla v těle pocit, že stoupám nahoru. Tak to je zajímavé, ano. Neumím to rychle vysvětlit, musel bych nad tím chvíli přemýšlet. Vy asi jste zkušení někteří z vás, tak víte, proč byly ty schody dolů.
schody dolů, anebo když si představíte výtah, že prostě vejdete do kabinky a zmáčknete třeba -7 a jedete dolů, to znamená, že jdete do hlubší fáze relaxace. Někdy se to používá ještě i k lehké hypnóze, ale já jsem vás pořád fixoval v čase a v prostoru, takže nebyli jste v hypnóze. Jo? Takže to, že jdete po schodech dolů, znamená, že prohlubujete svou relaxaci a když jdete nahoru, tak se vracíte do normálu. Jo? A proto se to počítá sestupně a vzestupně. Tak. Jak se vám dařilo vybudovat si tu pracovnu? Aspoň jeden, dva, řekněte. Skvěle, snadno. Měli jste prostě dost peněz nebo žádné limity. Co vás tam tak překvapilo, že byste do té pracovny fakt umístili? Já jsem měl taky postel, jakoby celý, v podstatě jsem měl jednu místo jako celý byt. Aha. Nebo jako pracovna, prostě všechno. Všechno, dobře. Já jsem zjistila, že jako co všechno, že jsi tam vydá všechno, tak jsem měla pracovnu jak hangár pomalu. Jo, dobře. Tam měla jako zimní zahradu velikánskou. No, prostě, kde jsou, kde jsou. Děkuji. Ještě něco zvláštního jste měli v pracovně? Ano, mladé pane. Já jsem tam měl sladkovodní akvárium, to asi neměli všichni předpokládám. V pořádku, naprosto, je to vaše akvárium. Dobrý. A teď jsem strašně zvědavý na ty vaše hosty. Že mi přišlo jako divný, že jsme, no teď teda jste jako se to, ale že pro mě bylo jako by divný dolů, že já bych si pracovnu jako tu právě neudělal ve sklepě, ale aha, jako aha. Máte, se spoustou světla. Máte pravdu. Máte pravdu a představte si, už jsem to dělal víckrát a někdy to ti manažeři obešli tak, že řekli, no tak z tu terénu, no tak je to třeba z kopce a já tam mám velký okno. Jo, obešli ten můj příkaz nebo pokyn a stejně si tam udělali velký okno, jo, prostě to nevadilo. Takže v tom podvědomí, jako mě nemusíte poslechnout, jo, prostě je to vaše představa. Jo. Tak a teď k těm vašim hostům. Můžu už tak trošku jako rozsvítit, abychom, jo, na sebe už líp viděli, tak já rozsvěcuji. To jde dopředu. A dál už nemusím, že? Dobře. Tak, překvapili vás někteří hosté? Koho jste si tak pozvali? Zkuste říct, no, zase slečná, no. Já jsem si pozvala Alberta Einsteina, Krištofa Kolumba a Margaret Thatcherovou. Zajímavá sestava, ano, dobře. Aha. Pro mě něco reprezentuje. Něco reprezentuje. A to je přesně ono. To je přesně to, co má být, jo. A vy si je můžete občas pozvat, když řešíte složité věci. A oni představují určité archetypy, určité principy myšlení a jednání. A vy si třeba řeknete, a milý Alberte, jak bys řešil můj problém? Pro mě to byla třeba u toho Alberta láska k vědění, u toho Krištofa Kolumba to dobrodružství, mm-hmm. A u Margaret to ta stabilita, to analytické myšlení, to řízení. To ta rozhodnost i tak, jo? Mm-hmm. Dobře. Jací hosté vás ještě překvapili teda? Jestli vás překvapili. Nepřekvapili, už je máte vyřešený dávno, jo? Aha. Co bylo na tom, na té návštěvě zajímavého? Mluvili všichni, anebo jenom někdo z nich? Jeden prosím, slečno. Jeden přes druhýho? No to bylo veselou vás. A co vy, slečno? No. Překvapilo, že všichni... Já jsem měla 4 hosty. A 3 hosty to byl děda, táta a moje sestra. A jeden host byl můj nový kamarád, kterého já znám relativně krátkou dobu. Ano. Ten kamarád mě tam překvapil. Překvapil vás. Aha. V pořádku. Nechte si ho tam, kde by zlobil, tak... Jo, ale jako jinak dobrý, jako on se třeba projeví velice hezky. Uvidíte. Mhm. Ještě vás někdo tak jako míle překvapil, no? Já jsem tam měl Masaryka, pak Einsteina, ale pak mě překvapil Frank Zappa. Aha. A pak jsem tam měl ještě Stevie Nicks a jejího partnera Lindsey Buckingham. Mm-hmm. Nevím, proč zrovna, jako... Uvidíte. ...70. let. No. Aha. A víte, co je zajímavé? Vy to obsazení můžete měnit. Jo? Třeba za půl roku nějaká tvář se vám trošku okouká, někdo vás trošku jako zklamal, že málo mluví nebo že vám málo radí a teď si přečtete nějakou knížku a ten autor vás hrozně zaujíme a si řeknete, to je chytrý chlap, tak já si ho budu zvát do pracovny. Jo? Takže to můžete takhle jako používat.
Dobrá, dobrá. A teď se chci zeptat, podařilo se vám představit té milé společnosti, kterou jste si tam pozvali, ten svůj životní plán, nějaký nápad? Přikivujete, zkuste říct, co, nemusíte prozradit, co to bylo, ale jaké to bylo teda? Já jsem s nima diskutoval to, jestli jako jedna z velkých věcí, které teďka usiluju, tak co by mi k tomu řekli? Aha. A většina z nich mi to v podstatě jako podpořila, že to vlastně je v pořádku. Ještě mi jako by poradili nějaké druhé věci, jak to vlastně doladit. Super, super, super. Co je tam hrozně důležité, až to budete používat, prosím vás pěkně, nesnažte se jim vkládat do úst něco, co byste si přáli, aby řekli. Tam je hrozně důležité nechat to plynout a nečekat, jako že zrovna řeknou to, po čem byste toužili. Nechat je svobodně promluvit, ať řeknou, co řeknou. Jo, někdy slyšíte slova, někdy vám jde jenom myšlenka, ten člověk nepohne ústy, ale to, co vám sdělují, je jakési zase poselství z toho podvědomí přes ty archetypy. No, prosím. To bylo nepříjemné, protože jsem zeptala na jednu otázku, kterou mě trápí, a tři z nich řekli, kritizovali jako zmizeli. A tak když se tři zhodli... A jedna sestra dárna opak říkala, jo, dobrý. No a pak taky zmizela. Tak ten pocit... Aha. Opakujte to a uvidíte. Dokonce můžete někdy udělat to, že budete zvědaví, kdo přijde. Jo? Můžete si obsadit záměrně třeba 2-3 místa a řekněte si, dneska někdo přijde, já nevím kdo, a necháte to bejt, ať přijde kdokoliv. To místo volné se může obsadit a nemusí. Jo? Je to nesmírná... Pro vás to je obrovská výhoda, když budete takhle pracovat. To můžete používat třeba jednou za měsíc, za půl roku, jednou za rok. Jo? Ale víte, že tam máte oporu v tom poradenství a že se na to můžete spolehnout. Je ještě něco kolem toho, té pracovny a těch hostí, něco zajímavého, na co byste se chtěli zeptat, anebo co vám tak přišlo hodně zajímavé? Tak ještě slečna vzadu a budeme pomalinku končit. Vy jste ho nechala kouřit? Bafal si, bafal. Že se tak hezky usmívali a jakože si přemítali si nad tím v té hlavě a pokyvovali a neřekli vůbec nic. To je taky dobrý. No, to je taky dobrý. Tak, děkuju vám pěkně. Přišlo vám to celé, někomu z vás to dnešní sezení celé jako nějaká fantasmagorie, jako úplně ujetý? Nebo vám to přišlo takový zajímavý? Nebo jaký vám to přišlo? Normální vám to přišlo, jo? Objevné. Objevné. Aha. Pěkně vás prosím, můžete zvednout ruku vy, kteří jste teď rozhodnutí, že to budete nadále používat? A zase to neděláte kvůli mně, děláte to kvůli sobě. Jo? Dobře, můžete dát ruku dolů. Děkuju pěkně. Podívejte se tak, já bych to tak trošku jako ukončil v tom smyslu, že vy víte, k čemu všemu se imaginace používá. Zhrnuji, máme rozumovou stránku své osobnosti a máme takovou, zkuste si představit ledovec, který má jedna pětina jeho objemu je vidět nad hladinou a 4/5 jsou schovány. Tak podobně je to s tou naší psychikou, že ty volní procesy a ten rozum, jako kdyby tvořil tu 1/5 a ty 4 byly schovány. Ty 4/5 to jsou právě ty instinkty, pudy, emoce. Jo? A máme prostě nějaké podvědomí, nevědomí a někdo říká, jo, jestli to je Jungova nebo dalších autorů prostě pojetí psychiky a z toho podvědomí vzlínají nějaké vzpomínky, nějaké líbé, nelíbé pocity směrem nahoru a vy si v tom, co vzlíná, můžete vybírat, co budete rozvádět. Jo? To znamená, čím budete přemýšlet. Vemte si to tak, že jste zodpovědní za myšlenky, které se vám líhnou ve vaší hlavě. Jste za ně zodpovědní. Ani ne tak za to, jaké se líhnou, ale co s nimi uděláte. Oni se vždycky nějaké budou líhnout, ale vy můžete vytrénovat svou mysl v tom,
že dáte nějakým myšlenkám a pocitům prostor a některé prostě zaříznete z kraje. Prostě utnete a budete vědomně myslet na něco hezkého. A teď je zajímavá závislost. Čím více budete mít hezkých pocitů a vzpomínek, tím máte větší zásobárnu toho, na co můžete myslet, když chcete vyplnit prostor něčím hezkým. Může to být zážitek nedávný, setkání se zajímavým člověkem, hezká knížka, hezký článek, hezký film, hezké počasí, nějaký motýl nebo dítě hrající se. Někdo vás prostě uchvátí a řeknete si, jak je na světě hezky, že jste zrovna viděli to a to. A prostě tohleto rozvíjejte, tohleto můžete do detailu pitvat takovéhle okamžiky a říkat si, to je fajn. Buďte každý den za všechno vděční, co máte. Takzvaná pozitivní psychologie, integrující pozitivní psychologie ve Spojených státech, ta aktuálně zhruba 5-10 let pracuje s tím, že učí lidi být vděčnými za všechno, co mají v životě. Za život, za zdraví, za to, že vám to myslí, že se uživíte hlavou i rukama, že máte vztahy, že máte co jíst, že máte práci, že máte kde bydlet, že tady není válka. Já už jsem napočítal 10 věcí, za které můžeme být vděční. A když jste vděční, tak jste spokojení. Když se člověk pořád za něčím žene a je takový nespokojený, tak je pořád nešťastný. Tak zkuste být každý den si říct, zopakovat, za co můžu být vděčný. A tohle si říct, ano, jsem vděčný za tohleto všechno. Takže to je ještě taková třešinka na dortu, ta pozitivní integrující psychologie. Tak, vážení, dobře se s vámi pracovalo. Mě to bavilo. Takže zkoušejte si to doma. A já vám přeju, ať jste šťastní a spokojení. A kdybyste si chtěli o nějakých věcech dozvědět více, tak se můžete dozvědět buď to na mém profilu na LinkedInu, tak tam v tom post mám články, asi 70 článků, tak tam se můžete podívat a čerpat z nich, anebo na mých stránkách karelcerveny.org. Tak tam to jsou taky nějaké články, nějaké povídání. A jinak prostě pořádám intenzivní nebo dlouhodobé kurzy kreativity, inovační kreativity nebo umělecké kreativity. To všechno se dočtete buď na tom LinkedInu nebo na té mé stránce karelcerveny.org. Takže bylo mi ctí, mějte se hezké, ať se vám všechno daří a někdy zase naschledanou.